Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího videa a dneska se společně zase podíváme tradičně na můj Reddit. A asi to nemá smysl nějak více protahovat, a vlastně má, protože dneska na Instagramu se objevila soutěž, kterou tam pořádám. Kromě toho, že plánuju rozdat konečně už nějaké ty ceny z milionáře, což asi uděláme během příštího týdne, tak tento týden tam soutěžíme o lístky na Slovácko, takže pokud fandíte Slovácku nebo prostě jste třeba z okolí Uherského Hradiště nebo tu třeba zrovna náhodou v tu dobu budete, tak máte možnost vyhrát lístky. Konkrétně tam rozdávám 4 lístky a budeme soutěžit až do asi středy tohoto týdne. Podmínky soutěže najdete na můj Instagramu, tady máte samozřejmě můj nick a odkaz máte dole v popisku, takže určitě mrkněte na můj Instagram, zasoutěžte, pokud chcete, dejte tam follow a teď už pojďme na Reddit. Když se všichni snaží vyhrát kartu od Foodcut, ale ty si poradíš s kusem papíru a fixama, tak ta je hodně pěkná. Jako toto, jestli je fakt jenom nakreslené celé, tak to klobouk dolů, kamaráde. Ty vole, to vypadá fakt dobře. Jako jo, tady asi jde vidět někde, že to není úplně přesné, rovné, ale jinak to vypadá úplně jako skvěle. Mesošek. Klobouk dolů, kamaráde, tohle si teda zaslouží velký upvote. A approvnu to, už to je v pořádku. Jinak ale samozřejmě, když už si to vzpomenul, tak pořád soutěžíme tady o kartičky od foodcut.com za nejlepší mým měsíce, takže nezapomeňte na to a samozřejmě mrkněte na jejich stránky, pokud si chcete nějakou kartičku pořídit. Stojí to za to, je to pěkné na té stěně. Tvoje matka, přines vázu na tu kytku. chudák, to vypadá tak smutně. Jak kdyby ho to vůbec netěšilo, že se tahá s tímhle pohárem. Škoda, mohlo to skončit i viac pre ten Brentford, to by is an Arsenal fan, to by H-free alkoholik, ježiši. To je moc kruté, teda i na ten Arsenal. Strom, který zasadil Werner. Timo! How much for bright light? Jen Arsenalu se může vysmát i rozpis pro příští utkání. Udělal jsem teďka přesně to citoslovce. Bruno Varan, ty vole, to vypadá jak Varan, ty vole, na těžkých steroidech. Lukaku takhle vypadal v Manchester United. To je z nějakého filmu, ne? To není to ta, není to Keira Knightley. To to tak připomnělo na první pohled, asi spíš ne, co? Pokud Pedri odehraje za Barcu v následujících 5 zápasech aspoň poločas, dostanou v Las Palmas dalších 5 milionů euro pokladník Barci právě teď. Možná kdyby to hodil do těch automatů, tak udělá líp, jako tam mám pocit, že vzhledem k té jejich situaci už je to skoro jedno. To je poslední dílek skládačky, mesošek, jasné. Jako věřím, že takhle se cítí celé PSG a jejich fanoušci. Já jsem zvědavý na tom Mbappého, jestli ještě třeba s tama neuteče, ale když neuteče, tak ten útok je fuh. Můj endgame tým vo FIFA 21, hodně pěkný tým teda. Já jsem to moc nehrál, takže ten můj závěrečný tým nevypadá tak hezky, ale mám tam toho Petra Čecha. To vypadá, jak kdyby prostě ten tým dal jako oficiální fotku představení hráče, ale tohle si teda uložím. Ramsdale joins Chesterfield and they get relegated. Ramsdale joins Bournemouth and they get relegated. Ramsdale joins Sheffield United and they get relegated. Meanwhile, Arsenal are interested in Sheffield United goalkeeper Aaron Ramsdale. Každopádně jako k jejich stylu by to asi sedělo. Když si jedinej cizinec základu FCSB a dáš si vlastně jak kvůli kterému prohrajete. Jako bossův face musí být teďka velmi zajímavý. Jestli to takhle, jako jestli dopadne tak jak Ondrášek s takovým zlatým padákem, tak to asi přežije. Vojta, Arsenal letos skončí 7. Well, fuck. A tak je to jedno kolo. A teď přijde to druhé na Chelsea, které já ještě nevím, jak dopadlo, tak třeba zítra tenhle mým nebude až tak aktuální, protože nás Arsenal třeba bouchne 3-0 jak minule a já budu zase brečet. Víte, co má Tottenham schované na svém stadionu? Taky to nevím, ale poháry to určitě nejsou. Dobře. Po utkání Slavia Legia mělo dojít k emocionálnímu slovnímu výlevu útočníka Jana Kuchty, a to v kritickém tónu vůči členům trenérského štábu Jindřicha Trpišovského. Shodli se na tom dva důvěryhodné zdroje. Vedení Slavie by se dnes mělo incidentem zabývat, vyvodit důsledky, mezi tím Krmenčík chystající se do základu. Tyjo, jako... To si myslím, že není úplně ideální, jako někomu něco potom, jako chápu emoce všechno, ale prostě to fakt není dobré, jako po zápase se zhádat ještě, nebo prostě svalovat na někoho vinu, nebo tak. No, aby se pak nestalo, že tam krmelec vletí, dá hat-trick, ty vole, na Legii a bum. Fun, dindung. Speed attack, spreading attack, pressuring attack, counter attack, slow attack, hard attack.
Tuhle zprávu jsem samozřejmě zahledl hned v den, kdy se to stalo. Měl nádhernou kariéru, jo. I jenom v Milionáři, kolikrát jsme narazili na jméno Gerda Millera. A mrzí mě to, jako samozřejmě vždycky, když sportovní svět zasáhne taková zpráva, kdy odejde nějaká taková legenda, jako to byl třeba Maradona předtím, tak je to vždycky samozřejmě smutné a z toho nemůže mít prostě nikdo dobrý pocit. Když jdeš s kámošem na Dortmund a uvidíš Branta, hele Brant, ježíš. Hold, i Mr. Tesař se někdy utne, fan z Žiliny, Žilina proti Tobol, třeba Tobol, zajímavý klub, a potom Liptovský Mikuláš, no a co teprve teďka po té Jablonci? VTF, koncept domácích a venkovních dresů Slavoje a Ludvova sada jako bonus. Ježíš, jen 5 litr tam. Teď jsem to tu četl anglicky, už to máme tady česky přeložené, kdybych si počkal. Toto nevím, jestli sem vůbec můžu dát. Výpredaje. Lukaku in his first training with Tuchel. Tuchel, nice shot. Roman Lukaku. No boss, that was my first touch. In all of Haaland cards, he has the same face as his rating. Zajímavé. Postupně mu to tím pádem hezky roste. A on je teda ale jako docela rychlý, jako Haaland. Nebo ne docela, ale je fakt rychlý, jo. Jako na to, jak je vysoký, tak má rychlost dobrou. Koukejte do konce. Jo, to je jak, to jsem viděl samozřejmě tady ten oslavu předtím, než to promění Barkley, a tady bude nějaké překvapko. Jo, ale reálně to proměnil. Když houslicím dojdou peníze na hráče a Funovi se zhorší výkony. Fundintung burger, což je. Minule jsem postal video, jak Messi hází out bez míče, tak ho hází pořád a asi jsem dal světový rekord nastaveným poločasu. What the fuck? 732 nastavených minut. Je to jako reálný čas, ne zrychleně, to si děláš prdel. Co to je? Christensenův flexibilní kotníček? Jojda! Červená karta v kapsičce rozhodčího, Slovácko snažící se dohrát plném počtu. Zase na druhou stranu, jestli budem dostávat redky a vyhrávat pořád 1-0, tak by to šlo. Všichni Spartani, kdyby Slávě prohrála z Legií. Víno. Ženy, zpěv. Ať koluje nám v žilách polská krev. Merci za to, že jsi. Piča blbá! Kamaráde, tohle je Praha, ne nějaká zasraná Boleslav. Já jsem si nepřečetl ten popis ještě před tím videem, jak se to začalo předávat, to je boží. Tak až se chce dostat základní sestavy Slávy. Trpíš. Praha, ne nějaká zasraná Boleslav, rozumíš? Na obrázku můžete vidět už starší fotku fanouška, který se chtěl vyfotit s nejlepším number ten na světě. Přes Messiho se ale dál nedostal. To je boží, jak jsou tam vyfotoshopovaný. Messi přestoupí do PSG, sledovanost Ligue 1 stonks, jo, to je true. Slovácko titul lize, červené karty. Jako náhodou jenom jednou s tou červenou jsme nevyhráli zatím, takže až tak jako nás to neovlivnilo, ale teď tam bude chybět ten Hofi v tom Jablonci, to jako to cítím. Můj názor je kvízy, ne, Reddit, jasně, tak jako i na sledovanosti to je vidět, ale mě ty kvízy prostě baví, to je jako věc, která mě vždycky bavily vědomostní hry celkově. Já se prostě v televizi se dívám skoro na všechny vědomostní prostě soutěže, teď třeba je to na lovu, jo, teď se na to dívám, protože mě vždycky bavily tyto věci a kvízy jsou vlastně to samé, no. Football z hru Play with Disabilities. Part 6. Can't place Werner, ježišmarja. Nepřítomnost baru, první gol Plzně proti CSKA. Dát Koláře na lavičku, order 25 card Slavie. No spíš trpišák. Ale jako já to chápu, no, ono prostě je to těžké jako vyměnit golmana, který ti vychytal tolik věcí, že jo, ale teď prostě fakt tu formu asi nemá ideální, no, bohužel. Ale je zajímavé, jak rychle se zapomíná, že minulý rok ty vole s otřesem mozku vychytali 1-1 na Arsenalu. Sigurdsson was coming on a young. The goat vidra 27 metrů přímák s vidrou, s Matějem, pěkně. Messi po prvním tréninku v PSG.
Má úplně jiný pohyb než ty naši kucí. A co kecáš, ty vole, zase tak dobrej není. Jako... Ale jo, jo. Never gonna give you up. Stačilo dneska. Rickroll už je teda až moc daleko, že jsme se doskrolovali až sem. Já doufám, že se vám dnešní díl Redditu líbil. Pokud ano, tak samozřejmě budu velmi rád, když dáte like, případně odběr, pokud se chcete dívat příští týden zase na nějaké tady tyto memíky. Samozřejmě můžete se přidat i přímo na komunitní stránku, kterou máte dole v popisku, jako další odkazy, které by vás mohly zajímat. A já už se teď s vámi loučím a doufám, dámy a pánové, že se společně uvidíme i u nějakého příštího videa. We'll be right back.